Tak jo. Druhý díl. Hledání pojistek. Outlast 2. Jdeme, musíme najít pojistky. Kde by asi tak mohly být pojistky? A kde by mohl být tajný telefon? No právě, ten telefon zmizel. Pojď. Telefon ještě hledat nebudeme. Tady musíme najít pojistky. Jo, jsou pojistky. Podrž to. Podrž moji kameru. Já nehodím. Co? Co? Teď kde je ten telefon? Ale nemáš ho. Budem najít. Tady určitě někde nebude. Tady, no, tady není. To je taky není. Sakra. Kouknu se sem. Tady určitě bydlili nějaký dvě ženy s asi s dětma. No to není sakra. Koprdic. Oh, skrucifix. No. Asi ve třetím díle. Oh.